No, teď. Takže jak to uvítám, jako vlastně dneska něco speciálního, ne, dneska něco smutného. Gloria Panna Maria. Takže já vás zdravím lidi u dalšího videa, dneska jsem se rozhodl natočit další video, protože když už jedno bylo, tak budou dvě za den. Nicméně, jsem tady s Kobasem. A chci oznámit to, že si Kernak zrušil postavu jak na S22, tak na S. Kdyby to nesázal, kdyby Já to tu takhle to. Nicméně teda, my začneme arenu, prostě Kernak si zrušil účet a to kvůli osobním důvodům, máte to tady napsaný. Nicméně teď vedu cech z SPQR já, máme v něm 2000 hub, zítra ještě tam přijde jeden houbař, který dá cca 200 nebo 300 hub, já teď nevím. A takže tak. Už mám nějaký řád přátelství, ještě nemám dneska ani na to. Prosím, všichni, zaregistrujte se mi prosím v popisku, máte odkaz na řád přátelství, mě to moc pomůže, já vás pak zveřejním ve videu. A na S19 už mám první, co se zaregistrovali, nicméně my si tady dáme určitě arénu a trošku se probujeme do topky. Já jsem dneska jel album, lidi, vidíte, album je 46% úžasných, není to ani možné, já tomu sám nevěřím, že mám tak velký album, tenhle má staty 666 na... Davidson, na toho nechci útočit, Alvis, Hunrize, ne, proč jsou všichni tak silný? Oh, Denis nemá Elík a to se mu stane osudným, doufám, nestane se mu to osudným, má stokrát lepší staty než já. Oh, já jsem ho fakt dal. Album nám přidal, pozice 23, takže tak. No, proto je to dneska takový smutečný let's play, protože Kernak se rozhodl prostě skončit se všema postavama, zvlášť když byl pátá pozice na S 19, je to fakt škoda, nicméně chápu ho, a kdyby ten účet nechal chátrat, tak na něj všichni akorát tak útočí, takže já kdybych takhle končil, tak si účet smažu samozřejmě taky. Jaký jsem, mám brnění, minus 21%, doufám, že už mi dneska padne ten klíč, nepřehlídl jsem ho, ještě mám touhy, no ještě dvě piva musím, ještě dva přátelé si mě musí přidat. V popisku teda lidi máte odkaz, vy na ten odkaz kliknete, zaregistrujete se na ten svět a ověříte si e-mailovou adresu. Já pak vidím v poště tohle hned, přesouvám se na S19, čtyři lidi už mě toto, já je tímto zveřejňuju člověka jménem aplikace, Playtvak 66, Mingo a Pack Official. Tyhle ty lidi teda zveřejňuju. Nicméně takhle vás zveřejním, pokud to prostě kliknete na ten popisek a zaregistrujete se a hlavně ověřit e-mail. Ty, co jenom to se zaregistrovali a neověřili e-mail, tak je prostě to, tak je prostě nezveřejním, protože to mě k ničemu nedá. Takže takhle vidíte, takhle vás můžu zveřejnit. Mě to přijde ten řád, který zrovna potřebuju, který mi vlastně na S22 mi to přidá houby na pivka a na S19 mi to přidá atributy vlastně a ty teď potřebuju, protože každý stat něco stojí. Já teda si tady vylepším obratnost trošku. Kubas tam čiluje, vy to slyšíte, nicméně. My si dáme arénku třeba na, no prostě je to suchý, teď už v topce tady nikoho nemáme. Je to takový, fakt je to těžký, když to tu Kernak není. Tak toho jsme nedali, Vladka. Ten ať se vrátí do vily. Nicméně to. To ještě napíšu tomu. Takže, tady si můžeme zkusit podzemí, ale my ho nedáme, to Helgora, protože nám dá vždycky takový kritik. Takže to nedáme v životě. A my se přesáme na S18, na S18. Tady už máme skoro odjetou touhu. Hele, další podzemko. Se přihlásíme hned. Obratnost tady klobouk, ten nepotřebujeme. Tyjo, prosím, ať už se poštěstí. Hele, my už jsme level 90, už se poštěstí, ať už ho teď dáme. Myslíte lidi, že už ho dáme? My se ještě vylepšíme k obratnosti, ať nám ubírá míň. Kdo si myslí, že už dám zelenkavýho gremlina? Jaký je level? 118. Začínám kritikem, vypadá to dobře. První dvě rány, všechno kritik.
Třetí ránu jsem posral. A teď kritik. Yes! Je dole. Takže sundali jsme podzemku, no moc expu nám to teda nedalo. Pak už tady máme nakažený medvídek Bertík, nebo jak se jmenuje. My si dáme arénu na OMG. Přidal nám album. A dáme si hned do spodu. A přesouváme se na s14.sofogame.cz na tweetyho 56. Prodáme tyhle rukavice. Wow, chill. Koupíme třeba nějakou sračku z čerou obchodu, aby bylo na ono všechno stojí houby, chill. Já vím, ale ty to máš na zítra, ne? To je chiller tohle. Souboj blbaři proti Soul Easter. Já jsem ti toho slo dával. Ještě Ferry tady říkal na Skype, když jsem ti ho dával. Nežebrej, nežebrej. A ono to je. Oh, to byl Livoj souboj. Vyhrajeme nebo ne? My jsme to prohráli o půlku HP jednoho člověka. Co jsi prohrál? Nic, tady cechovní boj. Jsme pozici 2006. V tomhle roce se narodila moje sestra, ne, 2005, no tak nic. Takže my to napravíme, aby jsme třeba byli lepší rok. Já nevím, já jsem divný. A kritik! Ne! Ne! A teď budeme pozice 2013. Oh, jsme z minulosti. Takže podzemí na cechovního temného jezdce, který teda bere tak čtyřikrát víc než my. A teď nás dojebne, o cože jo, no úplně na klid. Kvůli, proč ten tweet je teď najednou tak slabý a vůbec má dva epiky, když byl předtím skoro full epik? Jako manažer této postavy mi to vysvětlí. No, já tady na S19 jsem full epic na 300 a nějak to moc nezastarává. No, tak taky jsem to. Ještě kdyby nějaký krpem taky na to vůbec zabíjel houby. No jasně no. Má to lze, hej, spočítáme lze dar, lidi, kdo napíše... Ne, už ne, porovnej, lze darovat na S19 a na Twitter. No nicméně, my hodnotíme Mikium postavu. O, 31 na 47. Jo, to je docela dobrý bubr. 509 na 460, já mám 600 na 400. Já jsem takový na. Jak se to rýmovalo, ne? No jako jo, je to topkařská postava, je dobrá. Album máš super, takže to je postava za jedna. Prostě houbař, no dobrý. Fajn. Já, takže S22 lze darovat 257, S19 lze darovat 20559, S18 lze darovat 200, S14 lze darovat 569, S12 lze darovat 268 a na S12 se přesouváme a dáme si tam podzemko. Máme na něj dva pokusy, v podzemku máme Jinosvěťáka a Smrtku. Kuba si do koho má mít? Jinosvěťák versus Smrtka. Smrtka, no tak to právě ne, ty kokotí hlavo, protože jenom světě. No Smrtka je devátá z desíti, pokud se nemýlím. No, asi chill. Že jo, poslední podzemí. A jenom Svěťák ten, no, ten je desátý z desíti, ale přece. Ne, ten jinosvěťák je menší level, máme na něj dva pokusy, takže my si ho zkusíme, začínáme kritikem, ten byl úplně na nic, ale ten kritik, to byl kritik jak opičí prdel. Druhý kritik, který už byl lepší, a teď kritik! My jsme to nedali, ne, ono zbývá úplně malink. Ta postava je, ne, tahle houba je přímo určená na toto protočení, kde napadne tento elík na inteligenci z hlediského důvodu, z tohoto fyzikálního důvodu, že vlastně... já vám řeknu takový lidi příklad. Kvasi, řekni matematický příklad. Byl zrzavý velbloud, jeden šel doprava. Kolik váží asfalt, když je školy 24? Wow. Ne, já už si to nepamatuju.
Mě tady někdo vykrad postavu na S1. Tak jako proč jsem to měl říkat? A mě tu někdo vykrad postavu na S1, vole. Píči. Ty vole. Ty to do píči, ty vole. Kurva. Počkej, on tě fakt někdo vykrad? Jo. Já to tomu fanouškovi pak to řeknu, co mi tu postavu dal. Ženu. Já tady Naštáč, změním pokaž. hesla. Pokud si koukáš ty placko z toho videa, teda z toho videa, tak ti prosím o to, jestli to, jestli. How much? Na S1 mě právě někdo vykrát. Takže my uděláme jednoduchý ten. Máme tady pokus, ne, to nemá cenu, ani to nedáme prostě Madame Mystique, když nemáme ty. Když nemáme ani věci pořádný. No a já se pokusím ten účet hodit do Richtiku. Nicméně to mě fakt naštvalo tohleto, někdo asi viděl to heslo někde, nebo já nevím. Nicméně my si tady založíme, pokud máte na S1 cech, pozvěte mě. My si tady nicméně to vyšíme. My uděláme to, že si tady dáme. Chce směk kokot. 8, 2, 2, 2. Milicno. Lomeno zlato, 8, 3, dvojky a 2, 3, 2, 0. 8, 2, 2, 2. Já si tady dám aspoň bonusy na 50%. Dobře, už budu držet dobu, protože já se chovám nějak nějaký 8-letý dětko. No. Já si tady aspoň lidi takhle vylepším ty, vylepším bonusy, aspoň to. Pozvěte mě do cechu jenom vy na S1, kdo máte větší bonusy než 50%. Tak ten má dost. Jo lidi, jenom vy, co máte to, co máte Co takhle? bonusy víc jak 50%, tak mě pozvěte. Musíte mít víc jak 50%. Pokud máte méně jak 50%, ani mě nezvěte, nemá to cenu, jo. Jo. Takže já vám tímto děkuju. Tak, už máme bonusy, no. Tak nic, no. To bude těžký, tohle. Touha je dojetá. Ach jo, tak to mě fakt mrzí, tohle. Nechápu, jak prostě někdo to na S1 postou placka, level 214. Mě někdo vykrát. Placka? Placka. No a ne, no. A dával si ji někomu? No. Tak není. Počkej, tak je. Jo, aha, heslo. Ty jsi takový zase hesláč, ty jo. Já vím, já jsem kokot, svolně jenom jak dávám to podzemku bez toho, to si ani neškrtnu, co? Já mám kritik, jak je její normál, ani ne, já mám horší kritik, než ona, co dá normální ráno. On má staty 5-8 na 5-3, ona. Nevím, no, tak snad to tady spravím, tady asi nedáme nikoho v aréně. A jo, jsi Vyklikal mě Elíky. Aha. Já nechápu, co to bylo za debila, protože on mi ani nevyklikal Elíky a nechal věci na kuní kundě. Nicméně já tu postavu opráším a pojedu s tím. Takže my se přesouváme na poslední postavu, což je S10. S10.sofagame.cz. No, tak my si odemkneme klíč, tak, odemykáme klíč, aha, ono ještě hospoda, odemykáme klíč, t. Ohnivý elementál, jakýsi, nebo neohnivý, nějaký prostě ten elementál, je to level 52, má staty 800 na 600, my máme staty 1000 na 350, to si moc dobrý staty nemáme, co? He's unhappy. I když to Oh bychom mohli dát. Proč jsme to nedali? Mám tady chybí elixír na výdrž. Cechovní boj proti cikánům, který jsme dali, dobrý. Já jsem vtipný jak novosad. Jo. Novosad je vtipný. To, no. Takže S.
22. Jsem teda nový vůdce tady cechu. Chvilku, chtěl bych, jestli bych nemohl dělat nábor. No, já nevím, to dělám já. Kde jsi teďkon takový náborář? No jsem no, tak, ale zlato kontroluje furen a ba, Máte ne. nějaký podmínky na zlato? Jo jasně, teď tam musí všichni dávat Kolik je goldy. poplatek? No prostě dávat co nejvíc all in, prostě dávat co nejvíc, aby jsme mohli vylepšovat bonusy. Zajímavé. Na lidi, na S 21 beru jenom ty, co opravdu, mají level 20 plus. No tak proč tam máš ty 16 a tak? Ty se snaží aspoň. Ještě teda ty elíky. Jo, tohle je fakt to, pohodový člověk, tenhle ten S19, já prostě vyhazovat nechci. Tady jinak už jsou, tady už jsou samý levely 19 a to No, už jsou víš, co to. bych tam ještě připsal? Aby jakože každý měl aspoň 30% zvíře. Což je tygr, myslím, že. Je 30%? No, mají všichni Gryfa, to jo. Jo? Či vole, to stačí leží. No tak to je asi jasný, ne? Protože každý si na začátku serveru koupí Gryfa. Ne, to tady má jeden tygra. Katakombič má tygra. Tak to nevadí, jako. No takže lidi, dáme si tady ještě útok na nějakýho tady toho, tenhle by silnej bejt neměl, 600 na 381. No, toto dáme teda tak bychom ho mohli dát. On zrovna hned kritik. Tik tak. Když se mu budeme vyhybat, tak ho tak dáme. Ne tik tak, ale tak. Akorát, že on nám bere prostě totálně a my se mu moc No nevyhýbáme. nevyhybáme. Tak to nevyběháme. Ale jako tak mohli bychom ho dát, no. Ale jako že o tak lepší staty nemá, protože já mám zase větší výdrž než on. Spodek má Když vyběháme. to spodek. Co to meleš? Ty vole, ten je vyběhanej, ty vole, on nás dal, mé. Ach jo, to by mě jeden posral. No, takže kdo by chtěl do cechu prostě level 20 a dávat co nejvíc goldů, goldy, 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 prostě musíte dávat goldy. Prostě musíte dělat jenom na hlídku. Jste tam přelomil stůl. No, takže, oh, quest za 10 500 expů. Wow. Ještě objevím. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, a já se na vás těším u dalšího videa a čus. Protože tohle video neuvidíte, je to úplně na hovno. Není Moc. úplně luxusní, takže čus.